A já jsem Naky a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme krásnou vánoční atmosféru. Trošku dřív, ale to nevadí. Momentálně tady máme story. Ano. Sám doma. Kec. Jsem na ní trošku zvědavá, protože to se týče jako filmu, tak Sám doma zbožňuju na Vánoce, to je prostě top. A my se s někam připojíme. Počkáme sem, na tu novou, ne, jdem doprava, pojď doprava. Jo, já jsem, je dobře, takže sem. Sem, okay. Sem. Krása, jdem tam, že tady byli lidi, že jo, tak po nás bude jakoby víc. Co se týče filmu, mám je strašně ráda. Teďka mají být předělávky, si myslím si, že budou stát za prd, ale to už je jako věc druhá. Uvidíme, o čem to dneska bude, jestli to bude podobně jako film, nebo něco jinýho. Chápu. Akorát s tou tématikou, chápeme se. Já právě si taky myslím, jako no, jako jestli to schválně bude dělaný podle toho filmu. Spíš bych očekával možná podle toho prvního filmu, jo. Aha. Ale těžko říct, protože já jsem viděl takový obrázek a tam byly právě přímo jakože barák a ty dva, takže no, uvidíme, no. Barák ty dva? No, mám na mysli. Hele, Ježíš Maria. Barák. A houby. Co? Ono to tak, já jsem chtěla říct jiný slova. Houby, ten barák vypadá stejně, houby. Počkej, jako fakt, ty si pamatuješ, já to... My jsme mini, zase Ježiši. No samozřejmě, že si pamatuju, tady máš přece toho s tou pizzou, pak je vlastně toho policajta, který se vlastně, Kevin, který ano. Se ptá, co, jestli budou na Vánoce doma a tak, že jo. Jasně. Tady jsou přímo schody nahoru, kde jsou ty plechovky. To si taky pamatuju? Já si nepamatuju už vůbec. Ježiš, jako. Vendo, já si tak nejvíc na to se pamatuju podívám. Dvojku prostě, no. A tady, okay, akorát jim tady chybí okno. Tady ale chybí počkej, okno. Ale počkej, no právě chci říct, že právě ten, jako ten stromeček byl u toho, no, u okna. U okna, to okno tam chybí, co tady máme? Jo, sám se nemůžem, tam už je jenom máma. Mamka. Máma. A jako, že tohle ten brak asi nebude přímo jedna ne, jedný, ne, určitě ne, jenom, ale tak tam nevidíš, to. Že jakoby všechny místnosti tam nevidíš. Aha. Kuchyně jiná, 100% tam byla veliká. Ale počkej, ne, tady toho to tam bylo, jakože takový ten v vozovkách ty dveře s tím možností, jak tam můžeš vlézt, to vím, to pamatuju. Ale kuchyň vlastně byla jako do čtverce, měl jsi tam vlastně i ostrůvek, takový malej a to. Ale nevadí, jako v rámci možností nějaká silueta tam bude dost podobná, sakra, my tam nemůžeme. Bude dost podobná, ale není to úplně klasika kopie, protože tam nebyl vlastně vidět celý ten barák, že jo? No jasně, no. To takže nebylo. Tak, takže vlastně to, co asi jako věděli, krom té kuchyni, tak by to asi teoreticky šlo. Mně se strašně ale líbí, jak jsme mimina úplně takový. Mě tady celkem děsí, tenhle ten týpek, ne, okay, ten zombík. Musíme se zabalit rychle, zabal si. Proč? No, to byl úkol. Chtěla jsem triko. Dobře. Růžový. Tady právě jako zabalit, víš? Jo, mě děsí ten zombický, ty kráso, ten zombický kluk, týpek. OK. Nikdo se k nám asi vloupalo. No, takže ještě než jsme odjeli, tak se kdo na... Co to je, kdo to je? Podle mě, tenhle ten má být ten soused, ano, s tou lopatou, který strašně jako je děsivej a vyprávějí o něm, že vlastně vraždil v té ulici před x lety. Tam říká, že they say he's a murderer. Ano. To je dobrý. A on tam snad vynáší i odpadky. No ne, to jsou prej popelnice, kde jsou ty těla jeho přece. Jo. Yeah, viděl nás, Makis, ovej se. Ty bogo, tak to srdce bící je fakt krutý. Teda i ta hudba, to je taková dost nepříjemná, já se tam budu muset dát trošku míň. Jo, už dobrý. Už je to lážo plážo, zvládli jsme to. Já se tak strašně těším na Vánoce, až se na to spolu zase podíváme. My jsme se na to koukali minule spolu. Já nevím, ale prostě... Já myslím, že ne, že podívat. Jsem se koukala sama. Na co nejvíce těším, to už mě znáte, tak je pohádka Grinch. Hraná, jo, tak na to se těším já. Dobře. No, máme takže máme véču, hezky s tou. Krocana máme nějakýho, podle mě. Jo. A Uncle Frank dokonce, Strejda Frank. Jo, ten tam je vlastně, ale nevím, jestli má vousy. A nevím, taky. Já taky nevím. Mamka. Dobře, něco, že Kevin řekl něco své mamce, jako jak si to dovoluješ? A jo, a že byl jenom upřímnej, no, chápem se. Jasný, tak je ten, co řeknete upřímně, ale ne vždycky to vyzní tak, jak by mělo. Nebo ano. Jak jste to mysleli.
No jasně, a vám Maťko říká, že ať jde do toho, ať jde na, neže na střechu, do toho podkroví, to je ono. Takže, na půdu. No, jako v podstatě, no, no. Takže jdeme na půdu, jak on tam má, že ten v fuzovkách pokoj, že jo, udělaný. No, no, taková to, že když je někdo navíc, tak tam jde. Jinak tyhle ty strašně jako podkrovní pokoje, nebo respektive fakt jako z té půdy, když to tak i vypadá jako staře, zatuchle a takhle, tak se mi to strašně líbí. Jo, no. OK, tak jo, přál bych si, abych jsem vás už nikdy v životě neviděl. No, klasika. Ano, to tam prohlásil. A ona snad něco řekla ve stylu, že vážně si to přeješ, nebo něco takového. Nebo tohle by si spřál. No. Něco takového. Jo, ona zabouchla dveře, no, chápem se. Hele, jinak můžu si teda lehnout. Je. Jako chci postel, dobře, tak tuhle. Maky, ležíš vedle mě. Tahle ta týpka, co nemá ten obličej, tak mě dost děsí. Jo, je divná, a hlavně, protože ty máš vedle sebe holku, která nemá obličej, a já mám vedle sebe zombíka. Si vyber, co je horší. To je pravda, a Vicky tady vypadnul z postele. Chudák Vicky. Vicky, lehni si! Dobrý. A furt chcípnu! To je dement! To je jelito. To je jelito, lidi. Vždycky, když tam je nějaký čas, radši dělejte to, co po vás chtějí. Nevadím. Počkej, jako, co se teďko děje? Nevím, co se děje. Oh. Ah, zlodí, ale jsou na střeše. Marv. Jo. Tak se vlastně, a Harry, jasný. Harry, jdu do baráku. Ježíš, úplně ten film vidím, asi si ho pustíme už teď někdy. Jo, já to taky tak vidím. A nejlepší hláška ze dvojky. Harry, už jsem až nahoře. A ty až dolů. Ježíši Maria, taková nostalgie, no nic. Vlastně ty filmy jsou stejně starý jak my, no. To v podstatě, no, mít. Jako spíš jak já, ne? No, ale trošku starší než já. Ale furt je to top. Okay. Ano, jdeme vstávat. Jdeme vstávat. Jdeme probudit rodiče. Jenže a rodič. Teď si právě všimnem toho, že už tady nejsou. Jak on tam vlastně řekne. Mami, tati, pak řekne toho bráchu. A jak se jmenuje? A pak straight off Franku. A Buzzy? Jo, Buzzy, jo, Buzz, pravda. Dobře, tak Kevin teda čeká tady, takže počkáme, nech se otevřou dveře. Jinak máme tady strašně super jako sklo, kde je vidět obloha. Vidíme se, jo. Jasně, on teďko říká, jestli my je alespoň třeba někde nevidíme. A proč vážně ten zombík teďko vlastně rádě řekl, že jsou v letadle? Počkej, proč jdeme dolů? Já nevím. To je trošku divný, ne? Pojď se pojď dolů, až si vezmu teda baseballku, jo? No jasný. Vlastně dole, tak oni tam mají vlastně tu pračku a takhle. To je to! To je ten kotel, který se vlastně bojí a že když ho bude chtít, to je zase z jiného filmu, že když ho budou chtít jako zhasnout, tak vlastně, že ho vypnou takhle ten, jak to říct, to ohřívání, že úplně dají na nejmenší, ale musí ten modrý plamínek, který tam je, ještě sfouknout. Pokud víte, o jakém filmu teďka mluvím, tak mi ho napište do komentářů. Jako co se týče těch kotlů, tak jsou fakt děsivý. Naštěstí, že u nás takovýhle nejsou. Jo, takže on teďku Kevin tady řekl, že prej si teď můžeme dělat úplně kompletně, co budeme chtít. A pozor, a najednou z ničeho nic v letadle. Něco mi chybí, mám takový pocit, že něco chybí. Přesně, že mám velký pocit, jako že kdybych něco tady co zapomněla. Ano, na Kevina. Vždycky nad tím tak přemýšlíš, uklidni se, všechno je v pohodě, říká tatínek. A teďko já už to... Jo, a Kevine! Zapomněli jsme na Kevina! Ano, ano. A vlastně nějak ten strejda řekne, já jsem zase zapomněl brýle na čtení, nebo něco takového. Ale máme Harryho a Marva. Ano, ale ty neměli tohle ten osobák, ale měli velký auto. Jo, že mě dodávku zajímalo, vlastně, viď? Jo, dodávku, by mě zajímalo, jestli tyhle ty dva filmy
nikdo, jako někdo z vás třeba nikdy neviděl. Jestli ne, tak uděláte zatím jako strašně velkou chybu a koukněte se na to. Jednoduše lidi, pokud jste to neviděli, máte domácí úkol. Jo? Máte domácí úkol se na to fakt podívat, protože já si myslím, že to bude jeden z nejoblíbenějších filmů na Vánoce. Dá se říct, že tohle je jakoby vánoční film. Takový vtipnej, humornej. Ano. Takže tak. Jo, hele, máme najít teďko nějaký světlo ven. Jo, oni si mysleli, že tady v baráku teda nikdo vůbec není, jo? Takže tady už dodávku mají, když tak, jo, takovou menší, takový. Jasně. Nikdo tam není. A on vlastně na to, protože už ví, že asi to chtějí vykrást, protože tam vykrádali v okolí ty baráky, tak tam má všude rozsvíceno, dělá tam různý kulisy, že tam ty lidi, že jo, jako jsou a tak. Teďko řekli, že pojďme se vrátit kolem 9. hodiny večer, když už nikdo nebude doma, prej. No jasný. A to vlastně je snad Kevin v obchodě a kupuje si snad kartáčky nebo co, nevím jo, na co. Jo, myslím, no. A on to vlastně jako uslyší. No teďko zrovna jdeme teďko koupit nějaký věci právě jako do obchodu. Aby jsme se na ně teda prý připravili. Jo. Třeba to, co jsem nikdy nepochopila v tom filmu, tak jak je právě na tom nákupu, jak se tam něco vlastně kupuje. Jak oni pak úplně z toho dělají jako něco hroznýho, že tam je vlastně sám jako v tom obchodě. Jasný. Jako jo, chápu, je to divný, když vidíte, nevím, 12-letýho kluka jako v obchodě, ale myslím si, že v dnešní době už pár z vás určitě na nějakým nákupu svým byli, nevím, jestli pro pití třeba, když jste byli venku nebo tak, tak nevím, nepřišlo by mi to až tak divný, ale asi v té době to bylo prostě jakože divný. Zase nedostanou si vám, že v jaký době to bylo zatáčený. No, teďka, právě to jsem řekla teďka, pokud si poslouchal. No. Dobře, máme si teda dostat teďko domů, takže máme teda následovat Kevina, jo, Maki? Pojďme jo, za Kevinem. Jdem za Kevinem. A mě beru teda baseballku, kdyby nás tady kdo zmátil. Proč tam ty lidi jsou oblečený jak turisti v létě? Vůbec nevím. Je, bo jedou za náma. Jo. Rychle. Oni ho vlastně teďka už sledujou a on rychle pak běží, že jo, k tomu kostelíku a převlíkne se tam nebo hodí tam nějakou na sebe deku v tom, jak tam je simulovaný ten... Ježiš, já bych se přiznal, asi to vůbec nepamatuju už. Ne, Jeníček a Mařenka. Do prčice, jak se to jmenuje. Zrození Ježíška. Tak on se tam převlíkne... No, ty jesle, tak se tam převlíkne rychle za nějakýho... Nevím někoho, kdo má... Nevím, kdo to je. Ne, to jsem fakt to. Tak tam hodí jenom nějakou deku přes sebe. Chápu. A pak vlastně rychle utíká domů a čeká na tu 9. Udělá si večeři, ale tu nesní. Our house is across this lake? Jasně, přes tohleto jezero je ten náš barák, WTF. To si třeba taky nepovedl, to tam nebylo, ne? Ne, to tam nebylo. Je, vážně to najednou z ničeho nic rozmrzlo. To si děláš tak radši, ne? Takže tady máme obíčko, takže nesmíme spadnout. To bylo právě dělaný, aby bylo obíčko, klasika, no. No jasný, tak nikdy jinde moc tam obíčko jakoby nemáte. Jinak musím říct na to, že už je to celkem dlouhý oby, jo, co si budeme, točíme nějakých 13 minut, tak zatím se mi to líbí. To bude asi tím, jak tady furt mluvíme o něčem z toho filmu. Já zrovna chci říct, že to je snad první jako story, který se tobě líbí. Něku, že fakt jako líbím. To je hustý. Hustý, že jo. Celkem čubem. A, hele, Kevin už tady na nás čeká. Jasný, ten se teleportoval. Skipnul. Takový ten skip stage. Ano, přesně tak. Tady máme sněhuláka. No dobrý, jo. Tak počkáme 3 sekundy. Počkej, proč je nás tady tak málo najednou? Já nevím. Když to až tak těžký nebylo. Když to tak těžký nebylo. Právě. Fakt nás jenom 5. Ježiš, už je tady nás. Maki, ty se ho bojíš, prej? No, nevím. Jako vypadá trošku děsivě. Dobře, no, tak... jako ty, počkej, jestli bysme mu nedali dolar právě jakoby tomuhletomu týpkovi. Please. Klidně 5. Dáme mu. Víme, kdo to je, ne? Maybe we should give him a dolar. Jestli budeme potom rozhodovat. Takže, dáme mu dolar. Give him dolar, ano. Ignore him. To by mě ignorovat. Zajímalo, když by tam všichni dali toho ignore him, tak co by se dělo? No. Takže pokud jste to dali, pokud to hrajete a dali jste to, tak mi to taky napište do komentářů.
Mě by to taky zajímalo celkem, co by se stalo. Uvidíme. No a teďka už jdeme konečně do baráku. Teďka jdeme na tu hlavní věc. Ano, teďka to budeme podle mě připravovat, ne? Televize. Mhm, ještě ta leta ven do televize. Jo, jdeme barikádovat asi okna, bych řekla, nebo něco takového. Vypadá to na to. Jo, musíme vždycky sebrat asi nějaký věci, no. Určitý počet na každý okno, okej. Okay. Já jsem v tom maky vevnitř! Ty bogu, já taky. No tak to jsem řekl, že jo. Pojď se na mě! Jsi taky vevnitř? Jo, já jsem taky vevnitř. Aha, no tak to jsme fakt v hajzlu, jako no. Help. Barikádujte, Vicky! Vicky... Makej... Dělej. On nic nedělá, proč on furt tam skáče kolem dokola? Tak barikáduj, Kristova noho. Fakt, to je, co se děje, pomozte nám. Ha, počkej, mám se už pohl. Ha, Maki, už stojím, tak já to jdu taky dělat. Jo, kde seš vevnitř, přesně tě, ty seš tam na vzadu, já jsem vzadu, no. Jo, tak já tě jdu vysvobodit, jo, hele, takže já tady jedno vezmu, děkuju. Tak, pomalu jistě, přijel máme jen 7 sekund už jenom. Strašně málo toho času na to bylo. To je to znamená, aspoň... se nedivím, protože když tady byl málo lidí, že jo, no. No jasný. Ale řekla bych, že to bude zabarikádovaný všechno. Ne, není. Není, no. Tak to je svidělá na celkem. Ty vogo. Ale tím pádem, když to zabarikádujete všechno, tak jako to jako za vámi nepůjde? Já právě to nevím. To byl ty, teďka tenhle ten zvuk? Počkej. Překvápko, víme, že seš vevnitř. Jehle, to je to jak ta scéna taky, tyjo. A on, že dostane do čumáku tou... Máme jí vyskočit na hlavu. Paintballkou a pak pánvičkou. Máme jí skákat na hlavu, prej. To byl divný zvuk. Mě by zajímalo, proč ty vlastně tam mají ty díry na ty... jakoby pro psa nebo pro kočku, když ani jedno neměli. No jasně, no. Tak je pravda. Okej, takže zdrhej Maki, jo, zdrhej. Zdrhám, jsem nahoře. Tentokrát teda nemůžeme jako asi nejspíš s ním bojovat, já tady teda s ním asi nejspíš budu jako běhat jako kolem dokola, jo, takže... Jo, dobře, já počkej, jsem se šla nahoru. On mě zabíjí. On tak utíkej, ne. Já jdu taky nahoru, jo. Jdu za tebou, v pohodě. Plně nahoru nemůžu asi. Za mnou už nejde, takže v cajku. Mhm. Ne, on je zas u mě! Ty parchante! Běž pryč! Maki! Tak se skoč dolů nějak. No, jdu. Pozor, jestli se spavnu u tebe, jo. Ne, už je zase u mě. A Kevin tady úplně lážopážo v pohodě. No, mu to nevadí. Ale tak já si vezmu jídlo. Ještě, že mám ten... Vem tu... si jídlo. No, tak já jsem asi za chvilku mrtvý, hele. Můžu zase za mnou. To je to nemožný, hele. No, já mám úplně minimum HPček, on furt jde jenom za mnou. Já už je za mnou, už je u mě, no. je už u mě. Konečně. To je fakt šílený tohle. Už by to mohlo skončit. No, už se přemístil, bacha. No, zase u mě, no. Tak já jsem na jeden hit, hele. Ha, že by? Venda přežil. Ne, on jde furt za mnou! Já mám úplně minimum teďko. Minimum HPček, ty krása, takový to, vlastně to byl člověk, ale znělo to jako kdyby po nás šlo nějaký monstrum, nebo nějaký obří zvíře, který je hodně dravý. To teda. Okej, okay. Everyone hide inside the closet by the furnace. Jo, dej dovnitř, hele, si máme schovat. Mhm. Okej. Okay. Takže jsme teďka jakoby na sraby a vlastně se schováváme. Teďka tady máme Marva, to je vlastně ten vyšší. Který má vlasy a hledá nás, já si myslím, že nás asi nenajde, nebo nás najde, nebo bude tak blbej, což on je trošku tupej, a, takže by se stejně do té skříně nepodíval. To je taky pravda, no, a tady prý schovka 100 IQ, totálně, jako no. To je pravda, jediná věc vlastně, kam se můžete schovat a ne, nepodívá se tam. Ještě takovou to Kevinovo prkno. Který je vlastně polovina Který tam venku. Čouhá, že jo? No, jo. Polovina z něho je venku. Půlka venku. Já. Rychle nahoru! Jo, jasný, my máme utíct, ono to tam jako zabránilo. Aha.
tak utíkáme. Takže vlastně, když se tak vezme, tak teďka nejsme vychcaný jako Kevin ve filmu, ale jsme Kevin Srap. Ano. Follow me upstairs, jo, stále nahoru máme jít. Okay. Podle mě my teďko slideneme, že jo, po té zipline, nebo co to tam je, že jo? Jo, do toho malýho, jasný, je tam připravená. Okej. Okay. Jo, ale je to obíčko. Ježiši. Tam je klasika, že se tam sklouzne po... Si tam dělá řidítka, od kola tam snad má přidělený. Asi jde tam vlastně. Něco takovýho, no, já už taky nevím. Myslím si, že jo, a oni se žijou za ním. Ne, ne, ne. Jsem mrtvej. Já myslím, jak do nich máme pustit. Mhm. Super, no. Já jsem tady zase, tak dobrý den. Dobrý den. Zmátit. Aha. Dobrý, dobrý. Já si vezmu maso. Já se to vezmu. Moc mi to nepomohlo. OK, no. A vlastně oni si, že za ním chtějí dostat a on vytáhne vlastně nůžky na stromy v podstatě. Vážně by to spadnul. A přestřihne to, no. To bych nechtěla spadnout, jo. Krása, dobrý. Krása. Chudák Vicky. Takže už dvakrát umřel. Vicky už dvakrát umřel. A počkáme těch 10 sekund. Ano, utečem. Schválně, teďko, jestli to teda... Jestli... Jo, už máme i ty nůžky. Hele, teď to přestřihnem. Jo, oni byli snad už v polovině, jo. Dobrý, teďka asi slezeme možná někam dolů. Jsem spadl dolů. Vidíš, oni tam jsou oba tam. Dva? Jo, vidím. You have to burn the tree down. Oni to chtějí zapálit ten strom? Jaj. Tak to je celkem drama teda. To je novinka, to neznáme. No. To je fakt drámo. Jsi si jistý? Já si myslím, že on teďko přijde právě ten týpek s tou lopatou. To říkám. Jo, flákne. Vlastně on je snad flákne v kuchyni, když jsou, takže trošku jiný místo, ale v podstatě stejná scénka. Jakoby jo. Jakoby jo. Takže náš starý pán nám pomohl. A jsou chycený vlastně. A jak si říkají, jestli to víte, jestli jste to viděli, tak mi to taky napište do komentářů, protože tak aspoň budeme vědět, jestli jste to viděli, jinak můžete mi říct, co je tohle, to je jako já konec. Já taky nechápu, co to je za tu postavičku, vidíš to sama? To byl asi konec, bylo to fakt divný, jako ten mixík byl trošku posunutý, ta pravá část nebo levá část, jak to vezmete z jaký strany. No nic, my jsme to zvládli, bylo by hustý, kdyby udělali vlastně i dvojku, i když tam by to asi moc nešlo, tam je to spíš hlavně jako ve městě a tak, že jo, obecně. Takže asi tak, koukněte se, napište mi do komentářů, na co jsem se ptala, my si uvidíme u dalšího videjka a doufám, že možná takhle jsme vám nahodili trošku vánoční atmosféru, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.